Dobrý den, vítám vás u krátkého vzdělávacího videa na téma Marže v Helios Innovio. Funkcionalita marže v sobě zahrnuje tři základní ukazatele. Marži, obchodní přirážku a zisk. Marži rozdělujeme na dva základní typy, plánovanou a skutečnou. Plánovaná je vypočítávána dle předem určené nákupní ceny, zatímco skutečná je dle skutečné evidenční ceny po realizaci dokladu. Marže je tím pádem počítána pro jednotlivé položky dokladů. A nyní se podíváme, jak funkcionalitu marže v Helios Innovio zapnout. Tak nejprve je potřeba vstoupit do konfigurace systému, kde je potřeba v soudečku ceny zapnout volbu vyhodnocování marže. Tímto zatržením se aktivovaly další dva atributy, které umožňují upozornění na nesplnění podmínky pro hranici marže v dokladu a v editoru položky. Tak si je zatrhneme oba dva. Tímto máme zapnutou marži napříč Heliosem. A nyní potřebujeme ještě dokonfigurovat řady dokladů. Jelikož se marže týká výstupních dokladů, ukážeme si konfiguraci na řadě výdejky. V samotném editoru dokladu nebo řady dokladu výdeje je potřeba v této nové sekci, která zde vznikla po zapnutí konfigurace, povolit sledování plánované marže, případně sledování skutečné marže. Dále je možnost nastavit upozornění u dokladu a v editoru položky, tedy nechat tak, jak je to nastaveno v konfiguraci, anebo zapnout natvrdo, anebo vypnout. My si to necháme takto. Řadu dokladů uložíme a nyní ještě provedeme nastavení na skupinách karet. Opět vstoupíme do editoru skupiny karet 100 a zde vznikla celá nová záložka pro marže a pro přirážku. Je zde možnost nastavit zdroj nákupní ceny pro výpočet plánované marže pro klasické skladové položky a stejný parametr pro službové položky. Přednastaveno je vypočtený průměr plus související náklady, je ale možnost změnit na nákupní cenu pevnou, kdy je možnost vyplnit danou cenovou úroveň, případně zadaný průměr ze skladové karty anebo formou slepé procedury. Pro náš příklad postačuje vypočtený průměr. Obdobné nastavení je i na těch službových položkách, kde se buď bere nulová nákupní cena, případně se pro služby výpočet marže neuplatňuje vůbec, anebo obdoba skladových položek, kde se bere nákupní cena pevná, případně zadaný průměr. Ve spodní části této záložky je ještě nastavení, kterému říkáme hranice marže. Hranice marže hlídá de facto plánovanou marži pro určenou položku, kterou zadávám do dokladu. My si zde nastavíme hodnotu 20%. Hranici marže lze dále nastavit na kmenových kartách, případně na skladových kartách. Uplatňuje se poté princip priority, kdy prioritu má nastavení na skladové kartě, poté na kmenové a jako poslední by se uplatnila
hodnota hranice marže ze skupin karet. To nastavení probíhá identicky u kmenových karet, stejně jako u skladových, je v editoru každé karty, zde vpravo dole. Také je zde vidět ještě základní marže, která ale nemá s touto marží žádnou souvislost. Tak a nyní se podíváme na doklad výdejky, kde si ukážeme, co vše přibylo v editoru pro zadání položky do dokladu. Vstoupíme tedy do editoru přes opravu. Na záložce číslo 2 položky doplníme ze skladu položku. A v tomto editoru se ve spodní části zobrazila nová sekce, která odpovídá nastavení z konfigurace. Je tady vidět jednak nákupní cena, která se bere z vypočtené ceny plus související náklady. Dále je zde vidět marže plánovaná, přirážka plánovaná a hranice marže. V momentě, kdy změníme množství, tak se provede přepočet u marže, přirážky a zisku. Zatímco marže je vztažena k prodejní ceně, přirážka je vztažena k ceně nákupní. Zisk je pak přirozeně rozdílem mezi nákupní a prodejní cenou. Jelikož nyní prodejní cena 1000 korun bez daně nesplňuje podmínku hranici marže 20%, tak je zde vyobrazen tento červený vykřičníček. Pokud cenu změníme na jinou, která odpovídá překonání hranici marže 20%, tak červený vykřičníček zmizí. Takto bychom tedy položku mohli do dokladu uložit pomocí tlačítka OK. V případě, že bychom nechali tento červený vykřičníček a položku uložili, tak díky konfiguraci Helios zahlásí, že je v dokladu položka, která nesplňuje hranici marže, až v momentě uložení samotného dokladu, zde přes tlačítko OK. Nyní je ale vše v pořádku, tak Helios provede uložení. A na závěr jsem si pro vás připravil pár grafíků, které pěkně znázorní všechny tři ukazatele marži, přirážku a zisk. Jak už jsem říkal na začátku, marže je vypočítávána nad položkami dokladu. To znamená, musíme zobrazit pro označené doklady přehled položek. Já využiji klávesovou zkratku F9. A zde mám zadané položky v označených výdejkách. Vidíme, že klika měla nákupní cenu okolo 1700 korun a prodejní cenu jsem držel na hladině 2000 korun. Takže realizovaný zisk byl v řádech několika 100 korun. Oproti tomu klíč, ten byl nakupován v řádech 100 korun od nějakých 350 do 450 a prodej také držen na hladině 500. Zisk byl realizován v řádech 10 až 100 korun. A v poslední řadě Petr Klíč, ten byl nakupován za 10 koruny, prodáván po stovkách a zisk dosahoval řádu 10 korun. Nad přehledem položek si můžete sestavit grafy, které vám nyní ukážu. Jako první je tady marže karet. Vidíme, že klika dosahovala nejmenší marži pod 11% k
Klíč 17,5% a Petr Klíč dosahoval marže 23%. Obdobně je na tom přirážka. Opět klika nejmenší přirážka, Klíč jako druhý a největší přirážku k nákupní ceně měl Petr Klíč. Kde to ale začne být zajímavé, tak je v zisku. Zatímco doteď vedl Petr Klíč, tak naopak na Klice je realizován největší zisk. Klíč je opět na druhém místě a Petr Klíč je tentokrát na posledním. Je to způsobeno tím, že Kliku nakupuji od 1700 korun a prodávám za 2000. Takže zisk je potom počítán v řádu stovek korun. Takže stačí prodat o mnoho méně Klik a realizovat mnohem větší zisk než na Petr Klíči. Zajímavé jsou také grafy, které ukazují například marži a zisk. A k tomu samozřejmě prodané množství. Jak jsme viděli na začátku, tak oranžová marže u Kliky dosahovala necelých 11%, u Klíče 17,5% a u Petr Klíče 23%. Tak ale tam, kde je nejmenší marže, je naopak realizován největší zisk, tedy u Kliky. A zároveň tento zisk je realizován na velmi malém prodaném množství. Nelze tedy uvažovat pouze jeden ukazatel, ale je rozhodně vhodné využívat sadu všech tří ukazatelů s porovnáním například k prodanému množství. A jako poslední, tady mám graf nákupu a prodeje. Nákupní cena je vyobrazena touto růžovou barvou, prodejní cena žlutou a realizovaný zisk je opět zeleně. Zde tedy vidíme, jakým způsobem je vypočítáván zisk. Je to prostý rozdíl mezi prodejní cenou a od něj odečtená cena nákupní. Pokud byste k marži potřebovali podrobnější informace, je vhodné využít naši příručku na webu pro Helios Inuvio, kde stačí zadat hledaný řetězec marže / sklady. Příručka vám ukáže uvedený článek, ve kterém najdete celé nastavení spolu s print screeny a také těmito grafy. Tímto vám děkuji za pozornost a těším se u dalšího webináře naslyšenou.